V dnešním videu se budeme podívat na takovou stezku, kde mají prejít údajně být nějaký zkameněliny, protože to jsou nějaký trilobiti a můžou mít nějaké kamínky a tak. Takže se tam společně můžeme podívat, takže doufám, že něco najdeme, něco hustého, takže můj cíl je najít nějakého trilobita, nějakého hezkého celého, nebo nějakou zkamenělinu, třeba listu a tak. Takže doufám, že jsme to povede. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a my jdeme na video. Takže oficiálně jsme dorazili na místo. Je to tu naprosto krásný, teďka jsme jako takový vesničce malinký, ale fakt je to pěkný, že jsou tu takový hezký skály, hory, kopce, je to fakt moc pěkný, takže každou nějakou cestu má to být nějaký 5 kilometrový okruh, což mi přijde docela dost, ale to fitnem, a můžeme se do toho pustit. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady. Nějaký místo, kde možná může něco být a potom se bude na téhle cestě se už může být vše vybraný, takže pokud je budeme hledat, tady něco našla, jsem ozvu a kdyby ne, tak budeme se pokračovat dále. Hlásím, jak jsem to natáčela, jsme nic moc nenašli, tam nic skoro nebylo, takže tak. Ale třeba tady, tak jsem třeba našla jednu takovou hezkou část, moc nevím teda, co to je, může to být nějaký kus dřeva nebo něčeho, nějaký mušle, ale vidíme, že tu fakt něco je, takže v šanci, že něco najdeme, pořád je. To bylo tady sice menší šance, ale pořád bych ho chtěl. Ale třeba nějaká rostlinka by byla taky pěkná. Teď jsme tady něco našli, tady to vidíte, takhle tohle, tady to může být i tohleto. Vůbec nevím, co to může být, připadá mi to jako nějakou třeba vášku, nevím, ale vypadá to fakt hustě, nebo nějaká kus kytky, kost, nebo tak nějak. Ale teda je to moc pěkný, tohle se fakt beru domů. Našli jsme další část, vypadá to na nějakou mušli, nebo tak nějak to může být. Že je další úlovek, který si bereme. Do teďka to byly nějaké jenom části malinkých rostlin nebo malinkých mušlí a neuvěřitelné, co jsem našel teď. Tohle je normálně část nějakého malého trilobita. To je fakt jako hustý, že to si určitě sebou beru. Okolo toho místa, jak jsem našel předtím tu malinkou část, tak když se podíváte, ten, kdo to vidí, tak vidí. Normálně máme tu část toho trilobita, to jsem šel já předtím. Jenom tady je mnohem, ale mnohem větší. Koukejte na to. Že hlásím z toho místa, kde jsme byli předtím, tak se přemysťujeme dolů takový řece. Tam je taky něco hezkého mělo být, tak tak tam se jdeme podívat, opláchneme tam nějaký věci, protože jsme šli moc hezký kousky, ještě nějaký lepší než ty malý. Tak se tam společně potom podíváme a uvidíme, jak to všechno vypadá, no. Takže zatím jsme našli jen pár nějakých kousků, ale jsou fakt pěkný. Takže určitě vám nějaký ukážu. První můžeme vidět, že je rovnou tady. Si vidíte, tady, tak to máme hezký jeden kousek. Zde je takhle další, to jsou fakt jako ty hezčí kousky. Tady oni zrovna usychají, jo, tady máme další. Tady jsou, tady ten je fakt jako hezký, abyste to nějak víc viděli. Tady vidíte, a nevím, jestli to vidět i tady na kameru, ale i tady. Tady je taky takový trochu jemnější. Zde, tak já nevím, tady to je, ano. Tady, jestli vidíte, zde. Další, tak je tady ten kousek. Tak hezký, tady toto potom. V tomhle kousku, tak taky tady je ten část, tady ta. Zde, tady, zde je potom tady ta část taková jemnější a zde tady prostě nějaké křídlo nebo tak nějak. Určitě jdeme hledat dál, takže se určitě nebojte, určitě se něco objeví, doufám. Teď konc při hledání, koukejte, co jsem našel. Vidíte to? No ty kráso, to je obr, to je macek. Co jsme to třeba jako nějaký obyčejný kamínek, teď to třeba takovýhle kámen. Vemte si, jak je proti tomu. To je velká, to je fakt jako velká. Teď konc, odsud odcházíme,
kde jsme celou dobu byli a míříme směr náš první spot, kde jsme byli. Takže my jsme se nakonec rozhodli, že na to poslední, naše první místo, jak jsme šli, tak nakonec nepůjdeme. Půjdeme už jednou k autu, takže tady se s vámi budu loučit. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, to určitě zanechte like, odběr tam, napište nějaký hezký komentář, napište mi nějaký další místa, kam se může jet. Já tam určitě možná někde zajedu a mějte pěkně a čus!